Tak, toto je u Ležan. A u Ležan já používám k různým pokusům. Není špatný, ale výsledky v něm nejsou tak dobrý, jak v normálních úlech. Každopádně jeden z pokusů je, že tady včelařím na dvou matkách. Letos možná zkusím i tři. On jde rozšířit, že nahoru se dá jít zase nástavky samozřejmě. Takže tady dole je matka. Ta matka v této chvíli vesele klade a je v pořádku, ověřoval jsem si. Tady nahoře jsem jí oddělal plot. On tady krásně narazili matečník. Jak je tady vidět, ten matečník jim tady nechám a budu včelařit na dvou matkách. Odděleno to je pouze mateřím mřížkou. Takže to tam opatrně vložíme, aby jsme matečník nepoškodili. A radši si to posunu. Tak. Tady si to posuneme. Vložíme tam, kde byl. Tak. Přesuneme a necháme tady holky vesele pracovat. Takže do budoucna by tady měla být mladá matka. Tady je teda taky mladá z minulého roku, ale chtěl bych zkusit, aby jeli pokusně pěkně obě dvě. Jeco budou oddělení jenom mateří břiškou, úplně stejně teďka odděluji tady ten nástavek od toho horního. Tak úplně stejně je oddělený tenhle ten nástavek. A přesto tam pěkně narazili matečník a předpokládám, že vesele dojde vylíhnutí, oplození a že tam bude druhá matka. To se ještě uvidí. Takže můj pokus Ležan včelaříme na více matkách. Samozřejmě, že je tady otevřené očko a tady chodí česnama hlavníma. Takže mají oddělený vstupy. Pokus Ležan. Později přidám nástavky, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Jaké bude mít výkon dvojmatečný včelstvo.